Takže čau lidi, já vás vítám u videa a každý z vás musí, skoro každý z vás, nemusíte to znát, možná znát T-Forge. Já to umím blbě vyslovovat, ale to je jedno. Já už jsem fakt dobrý, jo? A na privateu mýho kámoše. Cože? Ne. Ne. Ty začneš od znovu. Ne. Než ještě jak jsem dobrý, jo? Já jsem asi už jako hodně dobrý, jsem další jsem. Když se kouknem jakoby jsem, tak asi můžete z vás někdo vidět, že jsem v této zóně. Today, prosím, poprosil bych nějakých bag. Shopping. Shop. Tady dole si můžu za 650 koupit jeden reload. Ale já nechci. Kolik mám? Já se na něco kouknu, lidi. A to bych měl rovnou mít plus 150 000, jo? Tak to se docela hodí. Na chvilinku těžit. Čekaj, já plním nějaký quest. Santa bez kontrol. Já ho jdu splnit. Já jsem ten kapitán Rovan ještě z té druhý a Seymour 9 mám furt ještě z té druhý. Ale teď udělám asi víc možná sérií, každý třeba druhý den udělám jednu sérii, jak plním jeden questík, takže teď plním. OK. Tohle se docela hodí. Uranium. Takže tamhle je Diamond Spider, tohle je krystal, já nechci ale zabít Diamond Spidery. A navíc prisma, to je docela těžký tohle, no. Víte co, lidi? Já teď možná naschvál umřu. Fakt jako nějakým úplně strašně těžkým bossem. Klidně tamhle tím za... Jo. Ne, jo, s kým hraje? Sám? Tak to jo. Ale já nechci, aby si hrál s tím klukem z té Prahy, co ho neznáš. Tak jo. Já ti pak napíšu nějaký pravidla. Lidi, teď to bylo trošku osobní, já jsem to zapomněla vypnout a já se jdu zabít schválně o tady toho diamanta. To schválně jsem zabít, uvidíme, jestli teda umřu aspoň. Což si myslím, že ne, ale dobře. Co děláš? Tak já jsem ho nakonec zabil. Já jsem zabít po tohle, tomu nedám ani damage. To je ten prisma. A ten prisma, když se kouknu sem do indexu. Enemies. Já nemám prisma. To bude ještě hodně dlouho. Namakaný zombík. Já vám teďka ukážu, jak jsem vypadal asi před 15 měsíci. Jak jsem vypadal asi před 7. A jak vypadám jakoby teďka. Nemám jako úplně, jo, břišáky mám, ale nemám moc velký svaly jako na rukou, nejde to na mě vidět, ale mám je. Takže, ne, proč chci do shopu. Ježiš, vidíte, jak je to tady těžký? Já chci asi forčitem, prosím. Yes, forčitem. Proč mi vždycky dáváš tohleto a pak to je tak levný. 3 weapons a 3 armor, tak ani nemusím dělat moc dobrý. Já teď mám na sobě Wolf leggings. Wolf leggings. Já to udělám všechno z tohohle. Já chci 1:4. Jdem to udělat, takže tohle to bude
timelapse. Takový menší timelapse, no. Tohle nebylo takhle spadnutí, ale jos, mě to zrovna na první hele, já prostě, já chci 1:4, prosím. Mám takový pocit, že tohle je 1:4. Tohle by měla mít maze. Jo, majska. Takže já si to jenom vyzvednu, že se do indexu. Pak máme ty majsky tady. Tak málo level, ale docela dost peněz, asi ani na 1000. Takže udělám tohle a tohle. No, pojď. Tohle je druhá. Tak já vám řeknu, až udělám všechny. Tak jo, lidi. Jdem dělat armor. Cože? To mám plný. Že si nic takového dovolíš, já to mám plný. To se vůbec prodává tady. Tohle to prodám. Je, protože jsem to předtím neprodával. Je, protože jsem nechtěl, ale taky protože... Koukejte, za ty peníze. Skoro 2000. Takže teď jsem docela bohatý, tak já jdu udělat všechny armory. No, 3 armory, no. Lidičky, je to tam. Epic, jo, taky hele. Já jsem měl epic. Teď jsem měl jako epic. 140, když půjdu semhle, tak tady vidíte, že jsem měl, počkejte. Jo, to všechno vidíte. Tamhle light svítící, já nevím, jestli to legendary. Ale to běžím hned prodat. A rád bych se zeptal, proč jsem předtím neprodal tohle. Díky za 1000 a já si jdu ale pro nový pickaxe, tenhle ten hnusný zahodím. Fuj. Tohle je hnus. Tohle už nikdy nechci vidět. Ahoj, pane. Ho. Jdu do shopu. Mám ho. A ještě získám dalších 150 000. Horší. Lepší. Hodně dobrý. Brutálně dobrý, počkejte. Takže tenhle ten se budu dát doopravdy za... $750. Tenhle ten pivek se prodá za 750 korun. Jeden malej. Ho. Jeden malej. Ho. Mine. OK. Čím jako těžší to je, tím víc dostaneš toho. Tím víc dostaneš těch tiketů. Já vám řeknu lidi, až to budu schopný hotový. Teď jak vidíte, tamhle Cold and Snow Brick Tifa Frost, tak je docela jako těžký, jo, sehnat, je docela hodně těžký.
A to bych nebyl já, kdybych tady já jsem natěžil pár věcí, jo, ale já mám tady věcičky, které mě docela štvou a nejsou vůbec užitečný pro mě. Tak počkej. Tohle je pro mě užitečný, tohle ostatně už ne. Ne, tohle ne. Tohle taky ne a tohle taky ne. A 580 plus. Když se vidíte, mám další level, jako se vidíte. Tady Rune Marquez, to už je strašně drahý, to, na ten market něco dát. Na tohle to něco dát. To. Jo, vlastně musím mít semhle, kde mě to bude stát asi přes 500 milionů, přes 500 000, skvělý. Takže já to dám. Jako fakt. Takže teď používám tenhle ten mečík. Teď jsem to prodal, ale když půjdu sama. Haleluja. Haleluja. Takže. Teď si budu šetřit na Snow Pickaxe. Jako ne. Já si budu šetřit na Void Pickaxe. Když si koupíš tenhle, ten za něk... Počkej, ale já mám vlastně taky nápad. Co kdybych si šetřil na... Já si musím na něco lidi kouknout. Ho, nazdar. Takže tenhle by se prodal. Ach jo, to dlouhý době musím chvilinku čekat, takže tenhle je brutální miner potion, je hustý, je velký, je krásný a podle mě by se prodal tak za teda stejně jako tenhle, což je asi 750 nebo za 1000 by se prodal. Kdyby za 1000, tak bych měl hodně rychle vydělaných 1000, tak já vám řeknu, až tam to dodělám. Ale lidi, to by bylo na dlouho, to je to jako, no, myslím, tady to těžení by bylo fakt jako na hodně dlouho. Jo, a jestli nevíte jak kde vidíte ty XPčka, teď jsem dostal zase nový level, mám, skvělý. A to by bylo hodně na dlouho, ty bouly, ta boulder, to by bylo na dlouho, takže já zkusím splnit takhle jako top screen, jakože bez vás. Ten Moro Platinum Pete Ice Rock. Možná to zkusit, ale úplně nevím, takže jestli nevadí lidi, tak tady to bude pro dneška, abyste viděli, že jsem lepší a příště začneme dělat nějaký fajtičky třeba, pořádní questy začneme plnit, jo, tady to je taky jako jenom neopatrnost. Já takže lidi, u toho bych dnešní video ukončil a mějte se a čau.